jste zbylo, Peťo, můžeš to obejít ještě jednou. Tak Peťo, jak jsme na tom? Máš to? Tak děcka, víte vůbec, kolik Peťovi je? Pamatujete si to? Pět. Dáme hlasovat. Já jsem za 10. Výborně. Tak, Peťo, jestli tam ještě něco máš, tak už to udělej podle svýho, třeba si něco nech. Tak, tak a teď poprosíme tady našeho hlavního šéf-trenéra Jardu Hulku, jestli by Peťovi mohl předat výběru jeden dárek. Peťo? Peťo? Pojď sem, tady si stoupni. Co to máš? Já to mám mě vyfotit, ať tě taky vidí, co jsi dostal. Peťo, dobrý. Tak, Tomáš, jak si přezuje boty určitě, že jo? Tome, boty jsou v autě. Šup, utíkej do auta. Tak, děcka, teď se pojďte všichni. To vůbec nevadí, jo.